Víte vy vůbec, kdo já jsem? Dámy a pánové, zdraví vás vypravič Bunny. A tohle video, opět z Procházky se psy, bude o autoritách. Ve smyslu, je snadný poznat autoritu. Máte autoritu jenom proto, že jste to, co jste? Ta věta, víte vy, co, vůbec, co já jsem, to je takový to klasický, když se setkáte s někým arrogantním, on vám začne rozkazovat, vy ho pošlete do prčic a on vám najednou řekne, víš vůbec, kdo já jsem? Já jsem ten a ten a ten a tohle. Takže pojďme si popovídat o autoritách. Klasika, rozdělme si je na dvě základní kategorie. Ta první kategorie je autorita získaná. To znamená, vaše družina si vybuduje nějakou pověst. A s tou pověstí může přijít ta autorita. Že jo, budete mít skupinu malých dobrodruhů, kteří pomaličku, polehoučku si získávají tu pověst ve vesnici, splnili už několik dobrodružných úkolů. A protože všichni v té vesnici vědějí, že to jsou oni, kdo to udělali a že teda to splnili, že u toho riskovali a že překonali všechny nebezpečí, tak samozřejmě v očích těch vesničanů je ta autorita, nebo ta družina získává určitou autoritu. Teďka, když přijde jeden z nich do hospody a řekne, hej, hostinský, já potřebuji, abys udělal tohle a tohle a tohle, tak ten hostinský ví, že oni přece plnějí různý úkoly, nebezpečně a takhle, tak asi teda budou něco potřebovat a spíš to splní, než když naprostý jouda, který ho tam nikdo nezná, přijde do hospody a řekne, hej, hostinský, já potřebuji, abys udělal tohle, tohle, tohle a okamžitě to udělali teď. Tak na něho hostinský bude koukat a říkat si, cože? Jo? Tahle ta získaná autorita má ten limit v tom, že vás ti lidé musí znát. Je na základě toho, co jste skutečně udělali. Když máte, když o vás lidi budou vědět, že jste moudrý a že skvěle řešíte logické hádanky a že jste schopný vyřešit všechny ty takové mystery a tak. A budou mít nějaký spor, ve kterém prostě půjde jenom o to, kdo je v právu a takhle. Tak půjdou za váma, protože ve vás uvidí tu autoritu, která je schopná je rozsoudit logicky nebo nějak, nebo to vyřešit. Že jo, když to, kdyby přišli dva absolutně neznámí lidi, kteří vás neznají, i když jste moudré a umíte tyhle ty věci řešit, a budou se mezi sebou hádat a vy jim řeknete, počkejte, počkejte, já vás rozsoudím, tak vám řeknou, ale víš co, běž někam, my tě fakt nepotřebujeme, abys nás tady rozsuzoval, protože tu autoritu nemáte. Tahle autorita je limitovaná tím, že vás ti lidé, nebo tvorové, u kterých chcete mít tu autoritu, nebo u kterých byste chtěli vyvolat tu autoritu, musí znát a musí vědět, proč tu autoritu vůbec máte. Takže je to dost jakoby individuální. No a pak je druhá autorita. A to je autorita, řekněme, úřadu. Ta nemusí být získaná skutky, ta je získaná v podstatě funkcí. Vemte si to v dnešním světě, že jo? Máte policistu. Vy vidíte člověka, který je příslušníkem policie České republiky a automaticky k němu přiřazujete autoritu. Samozřejmě je to zase individuální. Každý z nás má tu autoritu trošičku někde jinde nastavenou, že jo? Jsou lidi, kteří jsou z autorit vyklepaný. Ve chvíli, kdy vás začne mluvit policista, tak máte sevřený půlky a říkáte si, proč se mnou mluví ten policajt, já jsem přece nic neudělal. Na druhou stranu jsou lidi, kteří mají autorit, k takovým autoritám přirozený despekt, to znamená, že když se vám bude mluvit policajt, tak i kdyby se vás chtěl jenom zeptat na cestu, tak mu to neřeknete, protože nemá právo. Jo, a takovýhle prostě. Ale cítíte tam tu autoritu. Víte, že tam je nějaká takováhle. To je jedno, kdo to je. Prostě obličeji si můžete odmazat, ale má na sobě uniformu policisty a tak se k němu chováte tak, jak byste se chovali ke všem ostatním policistům. To je taková ta autorita úřadová. A zase to převeďme trošku do roleplay game. Protože ani tahle ta úřadová autorita se úplně nevymezuje z toho, že o ní nemusíte vědět. A myslím si, že tahle ta úřadová autorita je pro nás, pro roleplay game, také taková jako zajímavější. Protože ta získaná autorita se prostě týká jednotlivců, že jo? To prostě někdo, já nevím, starosta ve vesnici má autoritu před všema ostatníma vesničanama, ale přijde družina, to je ta získaná, že jo? Přijde družina a ten starosta prostě za něma přijde a řekne, ne, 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 takhle se nebudete chovat, já tohle a tohle a musíte udělat tohleto a když chcete být tady u nás ve vesnici, tak prostě se musíte chovat takhle.
A ti dobrodruzi vůbec netušejí, proč to po nich chce. Protože oni neznají ten důvod, proč tam nějaká ta autorita vznikla, nebo tohle. Proč to po nich ten chlápek může chtít. A začnou se cukat. A začnou vyvolávat problémy. A zatímco ostatní vesničani prostě uvidějí náš starosta, kterýho si vážíme, se baví se skupinou dobrodruhů. A ti dobrodruzi okamžitě začali vyvolávat problémy. Jo, tahle ta získaná autorita u NPCček může víc docela k zajímavým situacím, kdy ti dobrodruzi většinou samozřejmě máme tendenci, když jsme dobrodruh, tak já, že jo, ten příběh je o mně. Takže stírat tyhle ty věci, jakože když za váma přijde právě třeba starosta, nebo kdyby za váma přišel nějaký strážný, který vás má zatknout, tu družinu. Tak co ta družina udělá? Pravděpodobně se z toho vyseká. A absolutně už neřešej, jestli je zatím nějaký důvod nebo ne. Ty následky, který to sebou přináší. Je takový ta klasika, prostě radši to vyřešíme mečema, protože to je vtipnější z herního hlediska, než abychom si řekli, má ten člověk opravdu autoritu nás zatknout pro příběh a tak dále, dokážete si to představit. No ale zpátky k té autoritě funkce. Tam právě přichází v úvahu ta otázka, víte vy vůbec, kdo já jsem? Protože aby ta autorita byla platná, tak to samozřejmě musíte vědět. My dneska máme policii, policisté jsou v uniformách, ale dřív to nebylo úplně běžný. Dřív ti strážní kolikrát ani nemuseli mít úplně stejnokroj. Jo, takový to, že vidíte v pohádkách, že všichni zbrojnoši mají na sobě varkoč v barvách svého pána a tak, tak to tak úplně neplatí. Ti zbrojnoši prostě mohli mít jakoukoliv zbroj, jenom to byli zbrojnoši na nějakém hradě. Jo, nebo když máte zemana, který prostě nějaký nižší šlechtic, který vládne vesnici a tenhle ten zeman u sebe bude mít 3-4 nějaký takovýhle chlapy, kteří budou v podstatě tvořit jeho družinu, tak všichni v té vesnici budou vědět, že si s nima nesmí dovolovat, protože to jsou sakra chlapy od tohohle zemana. Ale když přijde někdo novej, tak jenom uvidí prostě nějakýho zbrojnoše a řekne si, co je mi po něm. A může ho proplesknout, může se s ním dát do křížku, může ho zabít. A aniž by to věděl, tak vlastně stoupnul na kuří oko týhletý autoritě, která najednou proti němu půjde. A tady právě přichází v úvahu. Víte vy vůbec, kdo já jsem? Takovýhle zbrojnoš se potká se s družinou dobrodruhů a oni k němu začnou přistupovat prostě k nějakému obyčejnému joudovi. Hej ty, jdi nám sesty. Cože? Že on je tam přece ta autorita, on je člověk, který patří do družiny místního zemana, takže on vlastně chrání, v uvozovkách, že jo, on vlastně chrání, nebo je tady proto, aby dohlížel na celou tu vesnici. A teď vy přijdete a chcete po něm, aby uhnul se si nějaký neznámý prostě judové, který zrovna přišli. Tak se samozřejmě dostanete do křížku a on vám řekne, víte vy vůbec, kdo já jsem? A vy mu řeknete ne a nás to nezajímá, uhni. No vás to nezajímá, dobře. Vytáhne rok, zatroubí na rok, že jo, najdou se začnou zbíhat všichni ostatní zbrojnoši. Celá vesnice se přiběhne podívat na to, jak jste se dostali do křížku, družina, s autoritou, jenom proto, že jste netušili, že je to autorita. Samozřejmě, protože se chováte arrogantně, což je, řekněme si na rovinu, prostě mnohem pravděpodobnější, než že byste tomu PJovi, který hraje tuhle tu autoritu, řekli, aha, dobře, pardon, omlouváme se, my jsme nevěděli, jo. Diplomatické řešení vůbec je takový, no, to je jedno. No, a teďka jak to udělat, aby ty autority v podstatě vám fungovaly v tomhletom světě? Už to určitě došli k tomu závěru stejnému jako já. Ta autorita nejenom, že musí prostě říct, hele, já jsem ten a ten, ale můžou mít i nějaký takový odznaky svý moci. Pečeť, cokoliv. Ve chvíli, kdy to tam začnete těm hráčům dávat, myšleno, kdy je začnete středávat s tím, že autority existují, protože to je přesně klasika, prostě strážní jsou jenom někde v pozadí, kteří v podstatě nic neřešejí a když se dostanou k nějakému rychtářovi a tak, tak je to vždycky, abych potřeboval, abyste nás zachránili a tohle a tamhle to, nebo vždycky. Prostě a jednoduše máme tendenci si to vždycky obracet tak, aby ta postava byla tím středobodem toho příběhu. A dost často i na základě, nebo i na napříč tomu, že ty postavy se prostě chovají dost despoticky, dobře. No to je jedno.
Takže ty autority, které vy tam chcete použít, které chcete dát do svých příběhů, tak se musí nějakým způsobem projevovat. Takže je dobrý, než jakoby, tady teďka myslím na to, jak tu situaci udělat tak, aby vaši hráči neměli automaticky prostě pocit, že se musí postavit proti tomu, kdo jakoby vystupuje k ním s tou autoritou. Vydržte vteřinku. Jo, protože zase narážím na to, že hráči většinou, když je prostě postavíte s konfrontujete je s nějakým problémem, jakože proti vám vystoupí autorita, tak mají většinou tendenci se nejdřív bloknout, což není jenom o hráčích, to je normálně o lidech. Prostě se bloknete a postavíte se proti tomu. Jdete proti té cíle, která vlastně jakoby na vás tlačí. Nejste schopný, to je taková věc, která se dá naučit, ale za začátku toho člověk většinou není úplně schopný ustoupit jakoby ten krok stranou a zhodnotit to trošičku s nadhledem, abyste byli schopni potom tu situaci řešit nějak rozumně. Takže jak to udělat, aby tahle ta autorita pro ty hráče nebyla okamžitě jenom taková ta zeď, do který se narazí a na kterou se musí zatlačit. Je dobrý to trošičku dávkovat. Dá se to udělat takovýma těma scénama, který vidíte. Neříkejte, co se děje, ale popisujte, co se děje. Neříkejte, ale popište to, jasně. Ale ne, jakože, nebudete říkat, hele, vidíte strážního, který má autoritu, protože je to strážný tohohle města. Tak je možná jednodušší nebo zajímavější v tom příběhu říct, že přicházíte do města, procházíte branou, vidíte, jak tam strážnej zrovna mluví prostě s nějakýma dvěma chlapíkama a jednoho z nich odvádí, protože se tam došlo k nějaký rvačce, takže ten strážnej prostě ho zatknul a odvádí ho dopryč. Vy najednou vidíte, že aha, strážnej, dobře, zatýká někoho, protože, takže víte, že ten strážnej tady je od toho, aby řešil tyhle ty věci, aby je zatýkal. A tudíž nechcete asi se dostat pod dohledem strážných do nějakých problémů, protože by vás mohl zatknout, nebo by vás mohl chtít zatknout. Tak je dobrý seznamovat s tím, například, teďka zase na druhou stranu, to můžete klidně říct těm lidem, že? Nebo může být prostě tabule při vstupu do města. Ve středověku bylo docela běžné, že každý město mělo trošičku jiný pravidla, proto aby se do něho dalo vstoupit, takže přijdete k bráně, že jo, teď chcete projít branou, tam stojí dva strážní, který k vám přistoupí a vysloveně se vás zeptají, vy jste odsud? Dobro, ne, my jenom přicházíme. Aha, dobře, takže pozor, baronův, jo, pozor, tady máte v obrázek, tam se podívejte na zdi, tam bude namalovaný erb. Tohle je baronův erb, to baron je vládce tohohle města, nedostávejte se s ním do křížku, my jsme strážní vás můžou zatknout, já nevím, nesmíte tady nosit otevřeně meč. Prostě než jakoby hned a v té první situaci se postavit přímo proti ním, jako konfrontovat je s tím, tak a teď jste zatčený, tak jim říct na začátek, prostě přicházíte do toho města a tohle se děje. Jo, nebo putujete krajem, ta dobrodružná skupina prostě jede od města k městu, teď přijedete do nový země a dobrodruzi to prostě nenapadne. Dobrodruhy hráče, málo který hráč získává informace, nebo málo který hráč má tu informativní část dobrodružství, jakože a teď musím získat co nejvíc informací, abych věděl, co mám dělat, co se kde stalo a jak se chovat. Takže prostě hráči prostě jdou a nazdar. A neřešej. Ale my jako PGové jim to můžeme v podstatě trošičku naservírovat. Takže ta družina přijede do nového kraje, ubytuje se v hostinci, tam k ním někdo přijde a řekne, hej, koukám, že jste docela neznalý, vy jste zdaleka, a začne se s nima bavit. A řekne jim, no jo, no, tady náš barounek je takovejhle, jo, dávejte si bacha na tohle, kdybyste mu náhodou sáhli na koně, ježiš, to fakt nesnáší, jako jestli mu ošukáte, jestli mu vojedete dceru, to je mu úplně šumák, ale tyjo, ukradnete mu koně a ten vás normálně rozseká. A tímhle tím způsobem vy můžete prostě navíst představu, nebo udělat těm hráčům představu, jak ta autorita v té dané oblasti funguje. Tak, já si myslím, že jsem vám to nastínil dost, že jsem o tom povídal docela dlouho. Takže jenom tak jako lehce zrekapituluju. Ta autorita, o kterých se tady bavíme, která funguje v těch NPCčkách a kterou my PGové občas chceme, aby tak nějak byla, a kterou nám samozřejmě hráči hatí, tak může být buď to přirozená tím, že si ji vydobudete, ta postava, která má autoritu, svými skutky, ale potom je opravdu velmi omezená jenom na to, kdo zná ty skutky, kdo o tom ví. Takovouhle autoritu nemůžete moc prosazovat, protože prostě za sebou nemáte nic jiného, než jenom vaši pověst. Když to autorita získaná z funkcí, to už je autorita, kterou máte, protože něco zasláváte, ať jste strážnej, starosta,
žalážník, to je jedno, cokoliv. A tam potom musíte být, musí být projevitelná ta funkce. To znamená, musíte být schopní prokázat, že patříte k té funkci. Což mě mimochodem přivádí ještě k tým zajímavé věci, že se to dá falšovat, ale to už by bylo povídání moc na dlouho. Nechci to zase úplně protahovat. Takže, dámy a pánové, doufám, že jsem vám tímhle krátkým videem nastínil, kam se dají poslat autority, co se s nima dá dělat, jak se s nima dá pracovat. Napište mi do komentářů, jestli k tomu máte nějaké zajímavé připomínky, já se vždycky rád poučím. A přeju vám velice příjemné hraní, tady máme krásnou novou lesní cestu, tak to tady pode mnou trošku rachtá, se tady udělají dálnici nebo co. A já se budu těšit zase příští týden vám, zase něco jsem vám řekl, a vlastně ještě jedna věc, ještě jedna důležitá věc. Víte vy vůbec, kdo já jsem? Já jsem nad tím hrozně přemýšlel a říkal jsem si, co já jsem vlastně zač, youtuber, to je takový jako a... A napadla mě úplně nádherná myšlenka. Já třeba nejsem nějaký výslovně zasloužilej PJ. To znamená, že bych jako odehrál x různých her pod x různýma pravidlama a že bych věděl fakticky... Nejsem technik, nejsem roleplayovej technik. Jsem roleplayový filozof. Přemýšlím nad věcmi a ty myšlenky formuluji ve slova a ta slova pak předávám. Takže roleplay game filozof si myslím, že mě asi nejlépe popisuje. Děkuji vám za pozornost, loučím se s vámi a zase příští týden. Ahoj.